Ach, ty to nechápeš. Víš, ta temnota je ve mně pořád. A chce se dostat zase znovu ven. A chce brát pořádný prachy a chce si kupovat boty a chce jít a říct lidem do ksichtu, hele, žralok se nenechá osrat. Tak je to jasný? Jo. Toho si k němu nedovolujte, žralok se totiž nenechá osrat.